Upozorňujeme cestující, že stanice Jiřího z Poděbrad je uzavřena. Projede, ale nezastaví. Stanice metra Jiřího z Poděbrad je od poloviny ledna pro cestující uzavřena. Na Jiřího z Poděbrad dopravní podnik instaluje bezbariérový výtah. To znamená, že oni vyhloubili velkou díru, následně tu díru propojí se stanicí a Praha 3 tak získá první bezbariérový přístup do metra. Zároveň dopravní podnik hlavního města Prahy navázal na kompletní opravu stanice. Ta totiž nebyla rekonstruována od svého zprovoznění v 80. letech. To znamená, tam probíhá výměna všech těch elektroinstalací, vzduchotechniky, eskalátorů. Celá ta stanice projde velmi jako citlivou rekonstrukcí a měla by být jako zachována v té původní podobě, ale zmodernizována. Z důvodu uzavírky tak cestující musí k přepravě na nejbližší zastávky metra využívat především tramvajové linky 11 a 13. Samozřejmě to ovlivňuje asi jako tady každýho. A to z jednoho prostého důvodu. My sem s kamarádama často jezdíme na šipky a vždycky jsme měli sraz právě v metru a ten je to úplně komfortní. No. Tak omezuje mě to docela dost, protože bydlím tady 50 metrů od metra. Není to ideální, no. Musím chodit buď na muzeum nebo na Flóru, takže nic moc. Omezuje mě to docela hodně. Většinou chodím pěšky, to je vlastně jedna z výhod toho, že je to metro zavřený, že trošku mě to nutí se hejbat. Na otevření si ale musí pasažéři ještě počkat. Stanice metra se cestujícím zpřístupní nejdříve na přelomu října a listopadu tohoto roku. Adéla Kvapilová, Publicistika.